Dobrý den, dámy a pánové. Černobylský večerníček, první díl. Tak seš normální. Slyšíme vlasy. Pozor. To je lehký. Já neumím. Co vidíš, kapitáne? Vidím úplně daleko tam ty tři. Vidíš ty tři? Tak tam vidím úplně krásně k tím třem stožárům. Vidím. Podívej se na ty tři stožáry. OK. Tam dál. Když tím kýveš, tak nic dobře. A YouTube libový. Já taky. Počkej. Já tady také vidím po nějaký bakterie. Dostali jsme zbraně a jsme rádi. Kámo, viděl jsi to? Ale... Protože nikoho jiného to nebude. Slavě, já se jim ne. A za co? Slyšíš? Kámen. Jo? Já vzkuji, podívej. Hot. To je suchý. A východ. To je suchý. Nevzkuji. Ne. Jenom ne, zapálíme, hot, takže potom někdo proběží pro zápal. Východ, vchod. Palačinka. Východ. Palačinka. Nevzkuji, natáhnu. To znamená, že jsme tam asi místo, že by mohli být někde u nějaké břízy. Takže je na vás, abyste to našli. No, jo. Kdo je najde, tak je přinese do tábora. Cože? To by bylo víc. V táboře. V Himalaji. Jak se ti líbí v Himalajích? Ale na to máš odpovědět. Jo, ještě jedno. A nebude to do videa. Ne. A moje nohy. Takže zdravím. Vítejte u naší druhé práce stavby. První přehrada se protrhla, když mi narazila flaška, takže nefunguje, ale máme druhý plán. Uděláme tady prostě molo, jo, do Guinnessovy knihy rekordů. První skautský tábor s molem, jo, prostě desky, molo, krásy, jo, chill, romantika. Ale máme překážku, nemůžeme to postavit, protože, když se tady podíváte. No, pracanti, tady pracujou a našli archeologický název, nález, teda. Štít z 15. století, jak vidíte, podle koroze. Jo, je prostě jo, štít, bum bum bum, meč, nerozsekne se to, je to pevný dřevo. A protože je to prostě cenej ten nález, tak nemůžeme prostě tady kopat, no. Takže plán se velem nevyšel, ale ještě mám za sebe plán postavit tady bazén, prostě jo, 25 metrů, krásná dráha. Ale nevím jak s časem, no. Při nejhorším prostě postavíme... Nevím. Zábradlí. Co chceš vědět?
Já karty mám a vyluštím, co chceš. Vyvěštím teda. Jdeme tady archeologické nálezy. Jsme v zemi, kterou nikdo nezná teď, je úplně nová. A je to ostrov. A tady kopeme mínu, kterou tady zakopali takzvaní Majerové. Majerové, jo. A oni tady zakopali hodně velký poklad. Tady teďka kopáme. A rukama. Takhle. Protože došly prachy na lopaty. Ty takový kalotky s pásem. Kaloty teda. S pásem. Teda no. Tým prostě. A ještě něco ti chybí. Ještě něco. Okolí šátku. Ještě dva. Jo, ještě ta píšťalka. No, a ještě co? A ještě pod... Co si navlíkáš? Jo, na... Já jsem zapomněl, jak se to jmenuje. A ten čátek. Jo, boty. Turbánek, to zlíkala, ale turbánek? Vy šátky, no. Naší snahou nejlepší bučí. Výborně. Už to zapál, to se nebo. Dáš papír, který zhoří a pak to dřevo nezhoří. Hlavně, že když hodíš někam ty sirku, tak zhoří celý barák. Tesáku, běž normálně pro dřevo. Pro suchý dřevo běž. Vrátil sovička, ne? Jo. Čemu to vrátil? A mu ho zase sebrali, prej. Tak jako pana s tím... Bolí to? Ano. Hej, bolí to? Bolí tě to? Bolí to? Asi hodíš cuka. No? Jsi nadšený, že jsi ušel 8 km pro to, aby jsi vzal bednu, kterou můžeš 8 zpátky odníst? Úplně nejlepší. Sady? A radši já dostanu čipsy než vodu. Tak jo. Má někdo čipsy?